takže part 2, jak jdu domů ze školy. Já to nechci úplně, protože tady jsou všude auta a já nechci, když to vidět jezdky, tak to dávám do země. Já ukážu vám třeba tady u semaforu, až budem. Teďka to prostě jako tady takovou zkratkou, jak kdyby k semaforu, ke křižovatce. Ale je to prostě lepší než jít kolem obchodu, protože kolem obchodu je to jak kdyby další. To. By the way, na oběd jsme měli svíčkovou a bylo to mega dobré. Tady je takový potůček. Potůček! OK, takže tady to bude trošičku hlasitější, protože tady všude jezdí auta. Máme zelenou. Teď jsem přeběhla zelenou. Smáčkneme tady toto. OK. A prostě počkám. Máme zelenou. Musíme běžet. Ono tady je totiž všude ta zelená krátká. Takže se potřeba prostě rychle. Tak, uvidíme se u dalších dílů, neboli pak. Čauky.